dnešním videu si zahrajeme Pet Simulator X, ale s tím rozdílem, že Talking Ben bude rozhodovat o tom, co budu dělat. Pokud neznáte Talking Bena, tak je to prostě mobilní hra, kde máte jako vlastně svého pejska, vy můžete zavolat a můžete se ho zeptat na nějakou otázku. Bene, máš mě rád? Yes. Mám je rád. No a my se takhle budeme Bena ptát na různé otázky a podle toho, co nám odpoví, tak my budeme muset udělat. Tak já už jsem ve hře a vy si možná všímáte už takový novinky. Ano, že mám na sobě nový merch, tenhle ten merch i s mým reálným novým merchem budeme spouštět tuhle sobotu v 19:00 na streamu, takže rozhodně doražte. A jo, budeme spouštět dva merče, jeden reálný a jeden v Robloxu. Hele, už mám jednu otázku pro Bena, jdeme mu zavolat, ok? Tak voláme mu, zvedni to, ok. Ben. Čau Bene, hele, mám otázku, mám dát někomu, mám dát někomu huge za free na tomhle serveru? No. Ne? Ok, tak Bene, díky. Sorry hoši, chtěl jsem vám dát huge za free, ale bohužel Ben rozhod. Já mám v inventáři 8 exkluzivních vajíček, zeptám se ho, jestli je můžeme otevřít. Můžu otevřít 8 exkluzivních vajíček najednou? Yes. Ok, řekl, že jo, tak můžeme, jdeme na to hoši. Doufám, že nám padne Titanic kvůli Benovi, to by byl totální banger, kámo, tak jo. Otvíráme 8 vajíček hoši a schválně, jestli nám padne něco dobrýho. Dva hugeové, ty kokos, let's go, pojď Titanic, kámo. Pojď ještě. Pojďte, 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 Titanic, prosím, prosím, prosím. A není to Titanic, ale pali nám dva hugeové, kámo, Bene. Ty magore, díky moc, ty kokos, WTF. Hoši, po dlouhý době mi konečně padlo z 8 vajíček najednou něco dobrýho. Dva hugeové, to je za mě úplně paráda. Hele, já se rovnou Bena zeptám na další otázku. Tak zavoláme mu. Ben. Čau, Bene, díky moc, kámo, padly mi dva hugeové. Mám jít do Trading Plaza a jít je tam prodat? Yes. OK, tak jo, hele, jdeme do Trading Plaza prodat. Jdeme na profesionální server. Tak, co se nám tady prodává, hele, máme tady nějaký huge, nějaký rainbow, OK. Jako není tady něco, co bych chtěl koupit. Hoši, mám 8 trilionů gemů, protože pokud nevíte, tak jsem prodal dva Titaniky, takže proto mám tolik gemů, takže kdyby tady byl nějaký Titanic za dobrou cenu, tak bych ho klidně mohl jako koupit. Každopádně, pokud vy byste mi chtěli prodat Titanika nebo ode mě nějakýho koupit, tak mi rozhodně napište na Instagram, který momentálně vidíte na obrazovce, nebo ho máte dole v popisku pod videem a pošlete mi tam fotku toho, co mi za Titanika chcete dát, nebo jakýho Titanika mi chcete dát a možná se domluvíme. Jako asi tady nic koupit nechci, nevypadá tady nic extra lákavě. No a já si nejdřív musím odloknout ty huge, protože jsou automaticky loklí, když je otevřete z vajíčka. A já je dám tady do aukce, ale dáme tam tohohle horšího za jeden gem. Uvidíme, za kolik se prodá. Jo, má rep value hodnotu 30 až 36 miliard gemů, tak jsem zvědavý. Mezitím bych si docela rád udělal jako huge Etron vajíčko, tak se zeptáme Bena, jestli vůbec jako můžem. Čau Bene, můžu si udělat huge Etron vajíčko? No. Nemůžu. Ach jo, ty kokos. No, každopádně ten huge už má 30 miliard je tam, což je docela decentní. 35? To je hodně dobrý. YouTube Lightstream se týpek jmenuje a 35 miliard je za mě hodně dobrý, ne za něj. Či? WTF? Docela v pohodě, jako já gemy nějak moc nepotřebuju, ale 35 je jako OK za mě. A je to prodáno za 35 miliard a já jsem z toho dostal 33,2, protože nějakých 5% je poplatek vždycky aukcích. Svítí mi tady úplně plný mailbox, tak se na něco zeptám Bena. Můžu se jít podívat do mailboxu? No. Tak nemůžeme se jít podívat do mailboxu, bohužel mi tady bude svítit celý video. No, rovnou se ho zeptám na něco dalšího. Mám tady v téhle trading plaze, ve který jsem koupit nějakýho huge? Mám tady koupit nějakýho huge, kámo? No. Ne? Kámo, on mi na všechno říká ne prostě. WTF, OK, tak jako nebudeme tady kupovat huge, že jo? Když nám to zakázal. Jo, víte co? Zeptám se už, jestli mám udělat diamond party. Stojí to 50 miliard gemů, to stojí reálně jako třeba 3 hugeové, ale já bych to udělal, když Ben řekne ano, tak to udělám. Čau Bene, na tohle bych sem teda chtěl, aby si řekl spíš ne, jo, ale mám otázku. Mám udělat diamond party tady na serveru? No. Ne? OK, tak je to jako pro mě dobrý, že jo? On mi kámo všechno zakazuje, já prostě nemám nic dělat. Jako, hej, já se zeptám, já chci udělat fakt mega moc huge Etron vajíčko, třeba změnil názor, zavoláme mu. Můžu už konečně udělat huge Etron vajíčko? No. A můžu koupit aspoň 10 exkluzivních vajíček a otevřít je? No. A můžu udělat dvě huge Etron vajíčka? Nesměj se mi, můžu udělat dvě huge Etron vajíčka? No. Co to je? Kámo, Talking Bene? To je fakt jako hruzá děs, jako já tady si nemůžu nic dělat, kámo. Asi jako jdu pryč z Trading Plaza, kámo. Jo, a vlastně možná budu mít něco v daycareu. Ano, máme, padne nám huge, pojď. Ne, bohužel nám huge nepadlo. Tak se aspoň vrátíme pety do daycareu. Paráda, máme je tam. To je týpek píše. Já fanoušek. Hele, víš co, Sebíku? Když jsi fanoušek, tak se zeptám na něco Talking Bena. Čau, teď jsem na serveru s fanouškem. Můžu mu dát za free huge?
Nesměj se mi, ano nebo ne? No. Kámo, nemůžu mu dát za free juge. To co je chudák sebí, kámo, mohl jsem mít juge, ale prostě Talking Ben je fakt jako zlej, no. Hele, máme tady update hype gift, já ho otevřu, nebudu se to, na to ani ptát, kámo. Ať jdu pryč, Talking Ben, a stejně nám nic nepadne, co? Party dog, ty kokos, tohle je docela starý update hype gift. Ten jsem získal právě v tradu, když jsem prodával Titanika. Koukejte, co můžu i Talking Benovi dělat, jo, můžu mu takhle dávat dělíčka. Jo, takže když mě bude štvát, tak na něj takhle můžu kliknout a dostane dělo. Každopádně mu zavoláme a zeptám se ho. Ben. Čau, můžu koupit exkluzivní vajíčka a otevřít aspoň tři. Prosím, ano nebo ne? No. Kámo, on mi reálně už půlku videa neřek nic jinýho, než ne. Týpek píše, na serveru je můj brácha. Hej, tak já se zeptám. Jak se jmenuje tvůj brácha? To mě zajímá, kámo. Jestli mi napíše, jak se jmenuje jeho brácha, tak se zeptám Talking Bena, jestli jeho bráchovi budu moc dát huge za free. Jo, je tady na serveru týpek, tak jo. Čus Talking Bena, jak jsem se tě předtím ptal, jestli můžu dát fanouškovi huge za free, tak můžu teď dát huge za free jeho bráchovi? Yes. OK, konečně nám zase řekne něco jest, tak jo. Týpek se jmenuje The Rayo teda a jdeme mu dát juže za free, kámo. No ale jakýho ty kokos? Posílám mu trade, ať to vezme, paráda. Ceny petu šly jako nahoru, takže budu šetřit. Dám mu zlatýho huge roka, stojí skoro 20 miliard gemů, takže za mě to je dobrý. Já mu tady napíšu free, už to vzal, kámo, ani si nepřečet moji zprávu. Tak jo, a tady má týpek za free juže. Talking Ben rozhodnul, já ani nepoděkoval, no i když tady možná napsal, díky moc podle mě. OMG, a strašně moc si chci otevřít huge to vajíčko. Jako... Ale já tomu Benovi nedám pokoj, kámo. Zavoláme mu. Ben. Můžu otevřít jedno huge return vajíčko teď, prosím? Yes. Yes, nice. Dovolil mi to, paráda. Trvalo to docela dlouho, než mi na tuhle otázku odpověděl ano, ale konečně si můžeme otevřít huge return vajíčko, na který se mega těším. Co jsem slyšel, tak teďkom v dalším updateu by právě měli přidat nový huge return vajíčko, takže tohle je možná jedno z posledních těchhle z těch, co otvírám, takže už mi nebudou padat pterodaktylové konečně. Tak jo. Půjdeme za Robuxy, paráda. No a jdeme ho otevřít, hele. A já se zeptám Bena na hodně důležitou otázku. Čau, jak teď budu otvírat to huge return vajíčko? Co mi z toho padne? Musím to někomu dát za free, ano nebo ne? No. Nemusím. To je trošku win pro mě, jo, ale tak. Hele, jako kdyby padl Angels, tak to by jsem si radši teda nechal, ale jo, hele, můžeme si nechat cokoliv, takže pohoda. Jdeme to otevřít, hoši. Tady mi týpek píše trade, ale počkej, kámo, já tady musím otevřít. Vajco, a doufám, že nepadne pterodaktyl, protože poslední dobou mi docela dost padaly pterodaktylové a máme tam huge orka, po dlouhé době, kámo, něco jiného. Každopádně jako není to moc profita orka upřímně. Takže to, kdybych rozdal, tak mi zase tak nevadí. Jo, má to hodnotu až nějakých 30 miliard. Hele, víte co? Já půjdu znova do profesionální trading plazy. Tak co tady v trading plaze máme? Máme tady nějaký huge, žádný Titanic tady není, kámo. Což mi docela mrzí. Já bych jako Titanika docela dost chtěl, ale bohužel se tady žádný neprodává. Teď se Talking Bena zeptám na nejdůležitější otázku dneška. Mám prodat Titanika na této trading plaze? No. On řekl, že ne, díky bohu, kámo, kdyby řekl, že jo, tak já prostě musím na této trading plaze prodat Titanika a dokud bych ho neprodal, tak odsud nesmím odejít, což by byl docela pain, takže jsem rád, že tady řekl jako ne. A já bych si nakonec videa chtěl ještě otevřít 10 exkluzivních vajíček, tak já doufám, že nám to povolí tentokrát. Zavoláme mu. Ben. Můžu otevřít 10 exkluzivních vajíček, prosím? Yes. Nice, tak jo, můžeme jít na toši, takže Talking Bene, ty frajírku, hele. Otevřeme si na 10 vajec, kupujeme a já doufám, kam, kdyby nám padly ještě nějací jujové, to by byl banger. Jako dnešní opening je za mě zatím hodně úspěšný a může být už jenom lepší, kámo, protože z 8 vajíček 2 jujové je strašná paráda. A já doufám, že teďko nám padnou další. Ne, ale máme ještě 2 vajíčka, takže nějaká šance tam je. Tak pojď. První vajíčko, klikám štěstí s mým novým skinem a není tam nic. Jdeme otevřít poslední vajíčko dneška, tak doufám, že tam padne Titanic. Pojď kámo, poroste to? Neporoste, ale padla nám ta nejlepší exkluzivka z vajíčka. Každopádně, tohle je všechno pro tohle video, doražte určitě v sobotu na stream a užijte si zbytek dne. Mějte se, čau!